tehdy dal Pilát Ježíše zbičovat. Vojáci upletli strní korunu, vložili mu ji na hlavu a přes ramena mu přehodili purpurový plášť. Pak před něho předstupovali a říkali: Buď pozdraven, králi židovský. Přitom ho bili do obličeje. Pilát znovu vyšel a řekl židům: Hleďte, vedu vám ho ven, abyste věděli, že na něm nenalézám žádnou vinu. Ježíš vyšel ven s trnovou korunou na hlavě a v purpurovém plášti. Pilát jim řekl: Hle, člověk! Když ho velekněží a jejich služebníci uviděli, dali se do křiku: Ukřižovat, ukřižovat! Pilát jim řekl: Vy sami si ho křižujte, já na něm vinu nenalézám. Židé mu odpověděli: My máme zákon a podle toho zákona musí zemřít, protože se vydával za syna Božího. Když to Pilát uslyšel, ještě více se ulekl. Vešel znovu do paláce a řekl Ježíšovi: Odkud jsi? Ale Ježíš mu nedal žádnou odpověď. Pilát řekl: Nemluvíš se mnou? Nevíš, že mám moc tě propustit a mám moc tě ukřižovat? Ježíš odpověděl: Neměl bys nade mnou žádnou moc, kdyby ti nebyla dána z hůry. Proto ten, kdo mě tobě vydal, má větší vinu. Od té chvíle ho Pilát usiloval propustit, ale židé křičeli: Jestliže ho propustíš, jsi nepřítel císařův. Každý, kdo se vydává za krále, je proti císaři. Když to Pilát uslyšel, dal vyvést Ježíše ven a zasedl k soudu na místě zvaném Nadlážděním, hebrejsky Gabata. Byl den přípravy před svátky velikonočními, kolem poledne Pilát židům řekl: Hle, váš král. Oni se dali do křiku: Pryč s ním, pryč s ním, ukřižuj ho. Pilát jim řekl: Vašeho krále mám dát ukřižovat? Velekněží odpověděli: Nemáme krále, jen císaře. Tu jim ho vydal, aby byl ukřižován, a oni se Ježíše chopili. Nesl svůj kříž a vyšel z města na místo zvané Lebka, hebrejsky Golgota. Tam ho ukřižovali a s ním jiné dva, z každé strany jednoho a Ježíše uprostřed. Pilát dal napsat nápis a připevnit jej na kříž. Stálo tam: Ježíš Nazarecký, král židovský. Ten nápis četlo mnoho židů, neboť místo, kde byl ukřižován, bylo blízko města. Byl napsán hebrejsky, latinsky a řecky. Židovští velekněží řekli Pilátovi: Neměl psát židovský král, nýbrž vydával se za židovského krále. Pilát odpověděl: Co jsem napsal, napsal jsem. Když vojáci Ježíše ukřižovali, vzali jeho šaty a rozdělili je na 4 díly, každému vojákovi díl, zbýval ještě spodní šat. Ten byl beze švů, od zhora v celku utkaný. Řekli mezi sebou: Netrhejme jej, ale losujme, čí bude. To proto, aby se naplnilo písmo: Rozdělili si mé šaty a o oděv můj metali los. To tedy vojáci provedli. U Ježíšova kříže stály jeho matka a sestra jeho matky, Marie Kleofášova a Marie Magdalská. Když Ježíš spatřil matku a vedle ní učedníka, kterého miloval, řekl matce: Ženo, hle, tvůj syn. Potom řekl tomu učedníkovi: Hle, tvá matka. V tu hodinu ji onen učedník přijal k sobě. Ježíš věděl, že vše je již dokonáno, a proto, aby se až do konce naplnilo písmo, řekl: Žij s ním. Stála tam nádoba plná octa. Namočili tedy houbu do octa a na izopu mu ji podali k ústům.
Když Ježíš okusil octa, řekl, dokonáno jest, a nakloniv hlavu skonal. Poněvadž byl den přípravy a těla nesměla zůstat přes sobotu na kříži, na tu sobotu totiž připadal veliký svátek, požádali Židé Piláta, aby odsouzeným byly zlámány kosti a aby byly sňati z kříže. Přišli tedy vojáci a zlámali kosti prvnímu i druhému, kteří byli ukřižováni s ním. Když přišli k Ježíšovi a viděli, že je již mrtev, kosti mu nelámali, ale jeden z vojáků mu probodl kopím bok a ihned vyšla krev a voda. A ten, který to viděl, vydal o tom svědectví a jeho svědectví je pravdivé, on ví, že mluví pravdu, abyste i vy uvěřili. Neboť se to stalo, aby se naplnilo písmo, ani kost mu nebude zlomena. A na jiném místě písmo praví, uvidí, koho probodli. Potom požádal Piláta Josef z Arimatie, byl to Ježíšův učedník, ale tajný, protože se bál Židů, aby směl Ježíšovo tělo sejmout z kříže. Když Pilát k tomu dal souhlas, Josef šel a tělo sňal. Přišel také Nikodém, který kdysi navštívil Ježíše v noci a přinesl 100 liber směsi mirhy a aloe. Vzali Ježíšovo tělo a zabalili je s vonnými látkami do lněných pláten, jak je to u Židů při pohřbu zvykem. V těch místech, kde byl Ježíš ukřižován, byla zahrada a v ní nový hrob, v němž dosud nikdo nebyl pochován. Tam položili Ježíše, protože byl den přípravy a hrob byl blízko.